pánové, dneska si nezahrajeme ani Dobrý den dnes, ani Tigers Waves of Tanks. Protože si zahrajeme jinou českou hru. Ano, taky opět česká, určitě to víte. Jmenuje se Darklands. Hlavní hra takže je čas, abychom si dali dobrodružství. No, beru to jako další sérii. Chtěl bych ji celou natočit. Už jsem toho jednou dohrál. Tak proč si to nedáte i před kamerou? Takže jdeme na první kolo. A tady tři hvězdy, typické. Darklands. Byla první scéna, jsou v takovémhle stylu. A já říkám, pěkný. Takže tohle první video by mělo být hodně krátký, co bych měl Sebastian. Ta hra má hodně jednoduchou věc. Prostě je krásný. Můžeme vybírat mince, budeme se vyhejívat hostem. Typické. Jinak tahle epizoda by podle mě měla být hodně krátká. A docela mi chybí, že jsem přišel o svou postavu, když mám tu nějaký dům. Hekáš. Budu asi hekat taky, takže v pohodě. Omlouvám se za reklamy, ale nedá se to zbavit. Já mi to udělám třeba do jumpy. Pozor. Dává to za ty diamanty a vězdy. Se může... Ne, ty! Ty to mě nebude chávit. Poštěpně. A jdeme do portálu. Jinak teď nevím, jestli jsem to dořekl. Omlouvám se za reklamy. Jdeme do konce. A tři hodky. Dobrý, jdeme na další. Reklamy, nejde s ním nic dělat a... Prosím, ne. Ne, nezajímám. Takže jdeme rovnou na další úroveň. Dobrý den dnes bude. Ale dneska jsem zjistil, že bych byl. Je to v druhé epizodě Tiger. Jsem to říkal. Jsem říkal zjený kompletně, která aspoň v polovině zničila audio a vymazala komentář z epizoda. Si jsem to tam psal. Teda, v epizodě mi to vymazali, děkuji, další úroveň. Nechci. No a... Ale nemazal jsem to, takže tak. Doufám, že dneska mi to nemaží komentář. Což je to hodně naštvaný, takže pojďme. Teď dáme třetí kolo, končíme epizodu. A, no, jdeme. Pasti, jak si Indiana Jones, no dobře, nevím, co je kterýho. A viděl jsem všechno. Doufám, že někdy se konečně tý pětky dočkáme. Ale, teď je to ještě horší s tím, jak to teď je. No tak tohle se nestalo. Tady ty hodný. Ne, do pasky se nechýba zod. Druhý nevím, já mu to padá sám, do mi padá. Tak,
to je dark, myslím, že na místě. Ani to snad není pro mobily. Je to pro maximálně pro Windows. Nejsem si jistý, mám pocit, že jo. Mohli jsme tam podklouznout a ještě si přijít klobouk, aby to bylo nejvíc epický. No dobře. To jsme stihli. Nevím, jestli to bylo na 3 hvězdy a to by bylo všechno. Takže se s váma loučím. Dejte like, pokud se vám video líbilo. Nebo pokud se vám líbilo ještě víc, tak dejte odběr. Je mi to jedno kompletně. A osobně bych byl klidně rád za komentář, protože já rád něco přečtu. A něco odpovím. Takže tak. No, kromě ještě řeknu něco o té hře. Je tady potom přežití, ale to jen běžíte a děláte high score. Takže tak. Potom je tady hrdina, tomu dáváte statistiky, máte tady kolik jste se zbavili nepřátel. Kolik jste zabili nepřátel. A ocenění. Ha, tady je vtipný, tady je Forrest Gump. A co by na to řekl? Co by na to řekl pan Hanks? Nic. No, tohle byla první epizoda, nechtěl jsem to natahovat, aby mi zbytečně nedocházelo místo na disku a nemusel jsem to hned vymazávat. Takže, tohle bylo všechno. Z tohohle vyjde brzo další epizoda a... Nazdar.